2:03. A já jsem teďka vstala. A vlastně my odlítáme do Ameriky. Wow. Takže oficiálně ahoj! Jsme úplně rozespalí. Já jsem ukazovala, že jsou 2 ráno. Bolí mě oči. A Tome, my s děvákama pro tebe máme malý překvapení. Co? Protože jdeme do Ameriky, tak musíš mít něco novýho. Takže jsme ti koupili takovouhle Pikachu čepici. Hustý. Ok. Mazec. A to mám jako nosit tam? No, jestli ti bude, tak jo. Takže můžeš si zkusit, a když ti bude, tak jestli... Nevím, že to mě vidět, já jsem nahatá babina. Je to dobrý? No, je to dobrý. Se musíme ještě dopalit. Ne, my musíme jít spát. Ne. My musíme jít spát. Ne, my letíme do Ameriky. My jsme spali hodinu. My letíme do Ameriky, Tome. Tady ti dávám kameru, protože ti teď jdu něco ukázat. Hádej, co je první zastávka. Já myslím, že všichni moc dobře tušejí. Už si to všude říkala, ne? Disney Magic Kingdom. Nata! Nazdar. Nata! Diváci, seznamujeme vás. Máme 15:45 teďka, kdy absolutně nevíme, co máme dělat. Protože čekáme na odbavení, už tady koukají na nás lidi, ale to absolutně nevadí. Teda ne odbavení, my jsme odbavení. My čekáme odbavení. Na to, až nás pustí do letadla. My čekáme, až nás pustí do letadla. Kam letíme, Tome? Letíme do Ameriko, Kanady, Itálie, Toronto. Česka. Momentálně letíme do Toronto. Přesně tam. A co budeme tam říct? Zase 3 dny, myslím. Budeme tam prostě, jo. Budeme tam. Budeme tam. To je fajné. Vy byste vůbec nevěřili, že jsme strašně smutný. Protože jsme smutný, já jsem unavený. Všechny tady ty gatey mají okna. Jo. Ne okna, ne okna. Jenom náš. Má prostě to okno úplně zatmelený, zabělený. A my vidíme, my nevidíme nic? Vůbec nic. My se jdem nudit. My se s váma rozloučíme, protože teď už tady začíná být strašně moc lidí a je to nepříjemný, takže se mě tak krásně. Oni nám to totiž závidějí, jak jsme strašně krásný a skvělý. Aha. Čerinka je tady z nás nejkrásnější. Není. Jak to? Já jsem nejkrásnější. Ale keci, mějte se hezky zatím a čau. A ty mlč. Tak to mě. Ano. Are you ready? Ano. Ty jsi teďka smrkal, to nevadí. Ukaž mi tvoji krásnou čepici. Podívej, celá no, Pokémonová. No, nádherné. No, takže, mám pro tebe překvapení číslo 2. Ano. Jedna půlka je moje. Ano. A 1/10 je tvoje. Cože, to jako jsi něco koupila a já mám obdivovat to, že jsi něco koupila. Uvidíš. Takže, já to tady musím najít, takže se na mě nedívej. Vidíte to tam diváci, nevidíte. Co je, co ti mýš? Já jsem něco viděl. No tak se nedívej, ty čumile. Já jsem něco viděl. Tak počkej, nedívej se, co čumíš? Co čumíš? Nečumíš. Toho se... Já už to vidím. To jsem si koupila. Já už to vidím. Hustý. Ty krása. To je mazec. To je Pokémon Moon na 3DS-ko. Tohle to je Nintendo a tohle je nějaká hra. To není nějaká hra. To je nějaký Pokémon. To je Pokémon. Jej, a já mám nějakýho Kirbyho. Vevnitř mám tohle z toho medvídka, ale ještě mám, a to jsem nebrala obal, tadyhle ty pejsky. Cože? A to tam normálně adoptuješ pejsky a chováš je a tak. Hustý. Budeme adaptovat pejsky při cestě do Ameriky. Myslím, že lepší plán už mít nemůžeme. Hustý, že? Jdem do letadla. Už jsem myslela, že tam budem. Jej, a jsme v letadle. Tome, už to startuje. Ty nejsiš ready. Šupky. Já se bojím. Jedem. Já už to vidím. Já jsem to viděl. Jo, už poletíme. Jo. Jsme na hodě.
my se nefotíme. Ne, my se točíme. Co by byla mezi zastávka? Ale mě uši jako prasátko. Ale co to neslyším je? Úplně na levý ucho. Úplně. Jerinka je v pohodě, jako vždycky. No, ta je úplně v klidu. I kdyby to letadlo spadlo, tak si myslím, že je v klidu. Myslím, že tato neřeší. Ale jako, jdem se najíst, ne? No, strašný hlad. Jdeme se najíst, konečně. Něco italského pořádného. Jdem na to, jdem jíst. No, tady na letišti to jíst. Máme hlad. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. Wow, Tome, my budeme sedět spolu. Zácpy, paráda, super. No. Já pořád nic neslyším. Já taky mám pořád zalehlý uchy a občas mě to tam píchne. Jo, a já mám levý ucho úplně, jak kdybych ho neměl. To je fakt úplně skvělý první zážitek z Kanady, tohle fakt, jo. Musíme doufat, že zítra to bude v pohodě. Jo, protože zítra jdeme, víš kam? Kam? Jo, můžu to říct na hlas, on to pozná. Dobře, tak já to řeknu jinak. Tady to máte napsaný a je to z půlky vodní park a z půlky jakože atrakční park a všechny tobogány tam taky jsou. Cože? Tobogány. Velký. Je to hodně drahý a je to největší vlastně zábavní park tady v celé Kanadě, takže... Takže se máte na co těšit. Se máš na co těšit. To ani neví, co ho čeká, protože to jsem jmenovala já sama. Těšíš já to se? Vůbec nevím, asi jo. Natočíme tvoji reakci, ale já bych rád něco těšit. Slyšel. A video se určitě bude, tak se na to těšte. Tak, dorazili jsme do hotelu. Dorazili jsme na místo. Vypadá to tu moc luxusně. Myslím, že máš se dám sprchu. Tak pokračuj. Tady to voní jak někde v lázni. Nějaký. Tak, po stoletém čekání na hotel. No a ani mi nemluv, tam konečně si sedneme a pokecáme si. U pokoje. Pus nás dovnitř, já už chci dovnitř. A už. Po 15 hodinách v letadle. Jo? No tak telka v pořádku. Ty jo, hala klima, oh klima. Oh. Jo, to je tady. Já tady prý, počkej, jde to je. Obrovská postel. Máme deku společnou, no tak se připrav, že budeš v noci mrznout. Ježíš, to snad ne. Já máme snad. A pozor, pozor, to je důležitější. Aha. Záchod není vysací, je to dobrý. A sprcha? Dobrá. To
To znám, to je hodně dobrý tohle, to si necháme. No, děkujem za dárky. Na přivítanou. Takže spokojená. No, ale a ty jo, počkej, má to flašku třeba? Ano. Tak si můžeme pustit něco hezkýho. Třeba Violetu? Ty se máš? Jo! No, a je to. A jak jsem přiletěla do Kanady, tak si přiletěla na postel. Hej, tak. To je hustý. To je hustý. Jdem si odpočinout. Jo? Nebo ne? Kde bereš tu energii? Z toho, že jsme konečně na tom pokoji. Už jsem myslela, že půjde spát pod stromem. Jdem si odpočinout, jdem se na něco na jídlo. Jo.